Tak krásný dobrý podvečer, vážené dámy, pánové, vážené paní zastupitelky, páni zastupitelé. Dovolte mi přivítat vás na jednání Zastupitelstva města Štětí v mimořádném termínu, který byl zvolen proto, že zatím nemáme usnášeníschopnou radu města. Už se povedla zprovoznit technika, takže se vám promítá návrh programu, který byl řádně vyvěšen. Nicméně dovolte mi pak na úvod ještě okomentovat nějaké dílčí úpravy, které v tom mezidobí nastaly. Já tedy konstatuji, že je přítomno všech 21 zastupitelů města Štětí. Jsou tady i přítomni vedoucí úřadu, odboru, organizačních složek. Pouze omlouvám v té souvislosti pana Radomila Kulhánka, který je na služební cestě, a jinak tedy jsme komplet. Co se týče tedy toho programu, tak už dneska, jak jsme minule na zářivém jednání zastupitelstva, tak připomínám, že se řídíme novým jednacím řádem, který vešel s účinností od 1. října v platnost, tak na to jenom prosím upozorňuji a upozorňuji ještě v té souvislosti na jeden odstavec nebo dvě takové odrážky, které v tom novém jednacím řádu jsou. A sice je tam uvedeno v článku 5 odstavec 2, že člen zastupitelstva oznamuje svoji neúčast na zasedání zastupitelstva starostovi, to je v pořádku, ale co je důležité a co někdy důsledně nečiníme, tak je pozdní příchod či předčasný odchod ze zasedání zastupitelstva oznamuje zastupitel předsedajícímu zasedání a současně o této skutečnosti uvědomuje zapisovatele. Samozřejmě nám stačí, když někdo byste odcházel předčasně, abyste to oznámili, my si to zaznamenáme, protože i by správně do zápisu a prezenční listiny se měl zaznamenávat ten čas, buď teda toho pozdního příchodu nebo předčasného odchodu. Tak to je jenom takové technické upozornění. Co se týče toho samotného programu dnešního jednání, tam jenom upozorňuji v podstatě na 3 tematické věci. Máte zastupitelé i před sebou vytištěnou tu verzi, která by byla pak předmětem schvalování. To, co vám šlo už do e-mailu v bodě 8.4, se zapomnělo, i když to bylo v podkladech, uvést bod záměr převodu část pozemku parcelní číslo 1760/3 a 1760/4 v katastrálním území Štětí 1. Pak naopak stahujeme bod, který byl původně s označením 8.13 s názvem Nabytí pozemku parcelní číslo 1000/34 v katastrálním území Štětí 1. To se jednalo o ten pozemek u nádraží Českých drah ve Štětí s tím, že tam se ještě zjistilo, jednak dráhy chtějí jinou cenu, než vyšla z toho znaleckého posudku, a zároveň podmiňují uzavřením té kupní smlouvy, že nejprve musí být uzavřena smlouva o smlouvě budoucího zřízení věcného břemene, čili tady procesně to musí proběhnout trochu jinak, proto ten bod stahujeme. A pak tam jsou 2 body v bloku 9, záležitosti životního prostředí a dopravy. Je to z odboru paní vedoucí inženýrky Krejzové. Je tam bod 9.3 navržen revokace usnesení rady a uzavření dodatku číslo 1 ke smlouvě na úpravu pláně na parcele 1231/1 a 1231/2 v katastrálním území Štětí 1 a pak schválení uzavření dohod o způsobu provedení údržby ochranného pásma v úsecích mezi stožáry velmi vysokého napětí v katastrálních území Počeplice a Stračí.
Tam jenom prosím pěkně, protože tam byly 4 přílohy ty smlouvy, tak na stolech máte všichni, byste měli mít tu košilku a obě dnoho, aby jsme zbytečně netiskli papír, máte ty návrhy těch dohod. Tak jenom prosím si to nasdílejte, oni jsou ty dohody typově stejné, tak jenom jsme takhle chtěli uspořit. Takže tolik teda, jak je promítaný návrh toho programu. V rámci těch úvodních informací ještě samozřejmě informuju všechny o tom, že z jednání je pořizován videozáznam určený ke zveřejnění ve zprávách kabelové televize a na webu města, přičemž přítomní mají právo podat proti tomuto námitku podle paragrafu 21 zákona o ochraně osobních údajů. Procesně ještě vysvětlím jednu záležitost. Pokud v bodě 6 dojde tedy k dovolení členů rady, tak aby rada mohla být opět usnášeníschopná, tak paralelně s pozvánkou na jednání zastupitelstva šla i pozvánka na jednání rady města, která by mohla potom ty další body programu, protože ty všechny jinak přísluší radě města, už by mohla projednat v režimu rady. V té fázi bychom to samozřejmě museli odhlasovat, že tyto body z veřejného jednání zastupitelstva města stahujeme a dnešní jednání veřejné bychom ukončili, následně by pokračovalo jednání rady města. Takže to jenom na vysvětlenou. Tak jsme tedy před schválením programu s těmi úpravami, tak jak je máte před sebou a jak jsou promítáni, tak se ptám, jestli k tomu návrhu programu dnešního jednání zastupitelstva je návrh na nějaké doplnění nebo úpravu programu. Nikoho nevidím, takže dávám hlasovat, kdo je pro schválení programu dnešního jednání zastupitelstva města, tak jak byl s těmi úpravami předložen. Kdo je prosím pro? Dobré odpoledne z mikrofonu číslo 4. Vidím všech 21 hlasů. Děkuji a tím se nám představil pan tajemník inženýr Balatý v roli hlavního skrutátora. Takže konstatuji, že program dnešního jednání byl v tomto znění schválen. Zároveň tu máme ještě procedurální otázky, schválit pracovní předsednictvo, které tvoří rada města. Ta byť je neusnášeníschopná, ale má v tuhle chvíli 4 členy. Ptám se, jestli je nějaký návrh jiný. Není-li, tak se ptám, kdo je pro schválení pracovního předsednictva, které tvoří rada města. Kdo je prosím pro? Opět všem 21 hlasy. Děkuji. Konstatuji, že bylo schváleno. Pak standardně volíme návrhovou komisi. Máme už tady osvědčené složení návrhové komise, a sice pan zastupitel Václav Feigl jako předseda, Alexandr Petriště a paní zastupitelka Tereza Svobodová jako členové. Takže se ptám, jestli někdo má jiný návrh. Předpokládám, že všichni 3 jmenovaní s tím souhlasí. Pokud je to tak, takže ještě jednou radši přečtu. Zastupitelstvo volí návrhovou komisi ve složení Václav Feigl předseda, Alexandr Petriště a Tereza Svobodová jako členové. Kdo je prosím pro schválení návrhové komise? Také 21 hlasy. Děkuji. A ještě nám zbývá určit ověřovatele a zapisovatele. Na ověřovatele zápisu navrhuji paní zastupitelku Věru Andertovou a pana zastupitele Aleše Círuse. Oba mi předběžně s tímto souhlasili, takže tohle se nehlasuje. A zápis pořizuje asistentka starosty slečna Kateřina Fejtková. Tím bychom měli vyčerpaný bod 1, zahájení, a můžeme jít na bod 2, což je zpráva o ověření zápisu z minulého jednání zastupitelstva města, které se konalo 25. září. Ověřovateli byli paní Zdenka Marková a pan Martin Brož, kteří zápis ověřili, přesto se jich ptám, jestli k tomu mají nějaké připomínky. Martin Brož kroutí hlavou, Zdenku
Taky nemá, takže děkuji, přesto mohou i ostatní, to jsme v bodě 3, uplatnit připomínky k minulému zápisu z jednání zastupitelstva, takže se ptám, jestli někdo ze zastupitelů nebo i ze sálu tady přítomných má nějakou připomínku, dotaz. Není tomu tak, takže beru, že je vypořádáno bez připomínek. V bodě 4 je kontrola usnesení, tady teda je trošku ta nestandardní situace, že máme předmětem plnění usnesení, které se týká usnesení rady s termínem plnění, který by příslušel dnešnímu dni. Máte tam vlastně v podkladech, jste dostali komentář a pak i v rámci programu jednání by ta informace je dále rozvedena. Jedná se tedy o to, že měla se řešit nějaká analýza dopravní obslužnosti ve vztahu k zajištění té naší takzvané městské hromadné dopravy, tak se prověřovaly jiné varianty a v tuhle chvíli vlastně máme zpracovanou dopravní datovou studii s tím, že je připraveno v podstatě výběrové řízení na zajištění poptávkové dopravy, což je trochu jiný systém. Samozřejmě bychom o tom tady mohli hovořit dlouze, ale to není úplně předmětem, takže jenom se zeptám, jestli k tomuhle plnění usnesení je nějaký dotaz nebo připomínka. Paní Roubíčková, poprosím. Já se jenom zeptám, jestli tyto dva dokumenty, ta koncepce dopravní obslužnosti a ta analýza dopravní obslužnosti byla projednávána v dopravní komisi. To já si nejsem jistý. Předseda dopravní komise Martin Brož. Nahlíželi jsme do ní, žádný stanovisko jsme vyloženě k ní nepřijali. Dobrá, stačí jako odpověď, nebo ještě jednou poprosím. Že jsme do ní nahlíželi, ale žádný stanovisko jsme k ní nepřijali. Tak zeptám se, jestli k tomuto bodu ještě někdo dotaz. Samozřejmě já počítám, že určitě se, pokud i by došlo k změně i té filozofie zajištění tady té příměstské, řekněme, dopravy, tak se to bude dál komunikovat, vysvětlovat. To je i součástí toho, samozřejmě předpokladem je, že by vůbec byl vybraný nějaký vhodný dopravce, který by to pro nás dokázal zajišťovat. Pokud tady ten bod nehlasujeme, ale bere se tedy na vědomí splnění usnesení, že ty podklady byly v tomto ohledu zpracovány. Tak jiné usnesení nemělo termín dnešnímu jednání, takže můžu postoupit k bodu 5, což jsou zprávy starosty, místostarostky, radních, předsedů výborů, připomínky občanů. Já velice stručně jenom 2 aktuální informace, které se odehrály v tom mezidobí a stojí za zmínku, jinak to bývá i standardní bod našeho projednávání. Posunula se nám, tak jak máme tu pravidelnou informaci o vývoji projektu toho investičního záměru odkanalizování našich obcí, tak na tom dnešním programu je výběr dodavatele v té první akci, to znamená vybrat dodavatele pro odkanalizování Počeplic a Stračí, takže to už by vlastně se dostalo do fáze, že po uplynutí 15denní lhůty by se mohlo přistoupit k uzavření smlouvy o výběru dodavatele. Co se týče té druhé i investičně náročnější akce, to je odkanalizování Brocna, Chcebuze a Radouně, tak v tom mezidobí jsme obdrželi vyjádření z Úřadu pro ochranu hospodářské soutěže, které bylo vlastně v podobném duchu jako v tom prvním případě, čili nám bylo doporučeno, když to volně řeknu, oslovit toho jednoho vyloučeného uchazeče, vyžádat si ještě doplnění těch informací, pokud to ten dotyčný dodá, tak je šance, že se také v této záležitosti posuneme a budeme moct vybrat i tady zhotovitele tohoto díla, této investiční akce. Takže už tady běží nějaké reálné lhůty. Druhá informace je úplně čerstvá, protože jsme dostali zprávu,
že tak, jak jsme tady informovali z hlediska těch dopravních opatření v našem bezprostředním okolí, takže došlo k demontáži toho dopravního značení, které omezovalo průjezd těžkých nákladních automobilů na 3,5 tuny přes území Radouně a dále na Snědovicko. Ověřoval jsem to na správě a údržbě silnic, bylo mi deklarováno, že oni to měli opravdu navázáno na to povolení toho omezení bylo na dobu původně zamýšleného termínu rekonstrukce toho mostku v Liběchově. Bohužel nezavnímali, že se ta akce prodloužila o měsíc její dokončení, takže je příslib, že opět tam ty značky instalují, mělo by to dojít nejpozději zítra. Takže snad zase to začne fungovat a to omezení mělo relativně dobrý dopad. No a využiju toho a zareaguju, že aspoň částečně bylo reagováno i na ty podněty týkající se chybějícího vodorovného dopravního značení, tak kdo jezdíte minimálně směrem na Roudnici, tak v tomto týdnu i bylo aspoň obnovena ta středová čára. Je to i proto, že tím, že se prodloužila ta rekonstrukce mostu v Roudnici o rok, oni nemůžou tu silnici rekonstruovat, tak aspoň obnovili to vodorovné značení, takže aspoň dílčí úspěch. Takže toliko za mě, zeptám se dalších kolegyň, kolegů, jestli mají nějaké informace. Tak kolega Václav Švancár. Dobrý večer, já mám dotaz na pana zastupitele Freje. Dostali se ke mně opět stížnosti ohledně stadionu a občerstvení. Minulý týden tam probíhal nějaký turnaj žáků nebo vlastně přípravky a ty děti si neměly kde něco ohřát, neměly nic teplého. Jak to budete řešit s tím bufetem tam? Proč tam není občerstvení pro děti, dorost? Proč je tam jenom občerstvení, když hraje Ačko? Já bych se zeptal pana radního, co jako tím myslí, k čemu tím směřuje. Pokud vím, tak to občerstvení je věcí soukromého člověka, který to občerstvení tam dává nebo dělá. Jestliže je třeba hraje B mužstvo nebo hraje dorost nebo kdokoliv jiný, tak on tam jede, ohřívá tam klobásy a pak prodá 3 klobásy a 2 limonády. To si myslí, že se mu vyplatí. A jestliže tam přijede někdo jiný, je tam i oáza, která je otevřená, do které se dá jít. Takže já jako nevím, co bych s tím občerstvím měl dělat. Jestli chceš, může si tam udělat guláš fest, co chceš, ale já nevím, jak ti mám v tomhle pomoct. Já tě rád pozvu na ten guláš fest. Děkuju. Ale mě jde jenom o to, že tam lidi vlastně chodí až pumpě, aby si koupili teplý kafe nebo čaj, jo? Já za to opravdu nemůžu. To je, říkám, soukromá věc, my tam nemáme žádného prodejce. A jestliže to je soukromník a prodá 3 párky a 2 limonády, tak tam rozhodně chodit nebude, aby tam trávil 2 hodiny. Jestli chceš, klidně si můžeš vzít stánek, já ti ho velice rád předám a můžeš to tam provozovat. Já ti k tomu jako nemůžu nic říct, to je, říkám, soukromá věc, pokud ti něco neprodá, tak to dělat nebude. A já si myslím, že to je vizitka českého fotbalu, že na každý vesnici si koupí člověk něco teplého, buřta párek, ale tady není nic. Určitě je to možný. A ty rodiče už si chtějí stěžovat na fače, na svaz. Tak ať si tam stěžují, to jako možný je, samozřejmě stěžovat si můžou, ale v tomhle těm ti opravdu nějak nepomůžu. Dobře, no, děkuju. Tak, děkuji. Zeptám se kolegů předsedů výboru, nevím, jestli v tom mezidobí proběhly nějaké jednání výboru, neobdrželi jsme žádné zápisy. Koukám, předseda finančního výboru vrtí hlavou, kontrolní také vrtí hlavou a možná poprosím Martina Janečka, protože v tom mezidobí se uskutečnilo veřejné projednání územního plánu, jestli nechceš jenom v krátkosti, Martine. Ale chci, dobrý večer. Jak už bylo anoncováno na minulém zasedání, tak začátkem října, přesně řečeno 6.10. se sešli vlastně jak teda pořizovatel, tak za stranu projektantů, tak i vlastně zastupitel pověřený tedy přípravou nebo zaštítěním města v rámci přípravy územního plánu, tak především veřejnost na veřejném projednání územního plánu, kdy pořizovatel, tedy zástupce úřadu územního plánování, respektive vedoucí, tak představil vlastně jakýsi farplán, samozřejmě co se týká lhůt i možnosti veřejnosti se vyjádřit k návrhu. Následně
Následně vlastně architekti z ateliéru Unit Architekti představili územní plán jako takový. K tomu se samozřejmě rozpoutala nějaká diskuze, kde převládaly názory občanů z Brocna. Do zápisu, který se připravuje, pořizovatel samozřejmě ty jejich ústní připomínky zahrnul. Nicméně, co jsem se díval, nebo měl jsem možnost se s tím seznámit, tak do včerejšího dne vlastně všichni ti, kteří tam měli ústní připomínky, se přidali vlastně i v té písemné formě, to znamená, že do včerejška přišlo asi přesně 6 podnětů, celkem s 9 připomínkami, z nich 7 se týkalo pouze Brocna. Jenom podotýkám, že od toho data 6.10. i před ním samozřejmě od doby zveřejnění návrhu územního plánu na úřední desce města, tak mají občané od 6.10. plus 15 dní, to znamená do 21.10. mají ještě možnost zaslat své připomínky úřadu územního plánování a samozřejmě v rámci vypořádání připomínek se jim bude úřad územního plánování věnovat. Následně tedy vydá nějaká doporučení, která buď budou nějakým způsobem reflektovat ty připomínky, případně je zodpoví jiným způsobem. A to tak, respektive rád bych se dostal ještě k jedné věci, a to, že i na tom veřejném projednávání byla reflektována situace, kdy jenom kvůli tomu, aby byl územní plán vlastně dokončen a schválen, tak bylo na něj vyhlášeno, nebo na další podněty a náměty bylo uvaleno jakési moratorium s tím, že už nebyly přijímány další připomínky, a to jenom z toho důvodu, aby se ten návrh územního plánu stačil v rozumné době projednat. Současně s tím i bylo veřejně na tom veřejném projednávání řečeno, že jakmile bude územní plán schválen, tak vlastně pořizovatelé, respektive architekti, přistoupí na práce na územním plánu v rámci znění jeho změny číslo 1, kdy budou připomínky, které vlastně došly v období toho jakéhosi moratoria, zaevidovány, zarchivovány s tím, že hned vlastně po schválení územního plánu se jim budou věnovat. Současně samozřejmě občané můžou, pokud nestihnou ten datum, co jsem uváděl, tedy 15 dní po 6. říjnu, tedy do 21.10. včetně, tak se nemusí obávat, pokud jejich připomínka samozřejmě nedorazí včas, tak se jimi budou architekti zabývat ve znění nebo v rámci té změny číslo 1 územního plánu. To je za mě vše. Já děkuji. Pan Berka se hlásí. Dobrý večer. Dobrý večer. Já jsem si pro tenhle případ připravil nějakou připomínku, ale Martin mi to vzal. Chtěl jsem jenom zhodnotit to jednání, že opravdu tam bylo spousta občanů, kteří kritizovali, že o tom územním plánu nebo o jeho plánu nevěděli nebo nedostali se k jeho informacím. Bylo to u mě skryto. To zveřejnění jenom na vyhlášce a malou notickou, nebo na vývězce a malou notickou v novinách našich bylo taky. Já to na jednu stranu chápu, my potřebujeme nový územní plán, potřebujeme ho schválit. Ale přimlouvám se za to a za co tam zaznělo z úst pana starosti a dále, že hned po schválení nového územního plánu bude projednána změna číslo 1. Já se přimlouvám za to, aby to tady zaznělo znova a aby ta změna byla dostatečně reflektována na ty občany, aby to nebylo dané jenom vývězkou, vyhláškou, ale aby se to objevilo prostě všude, aby ty občané opravdu měli možnost se k tomu vyjádřit a vznést ty připomínky.
Já, jestli můžu, pane zastupiteli Berko, moc děkuju, že jste to tady takhle pojmenoval. Dokonce může vám tady paní inženýrka Novotná jako za stavební úřad potvrdit, že má v podstatě za úkol zkusit zmapovat, protože právě má ten zásobník už těch stávajících připomínek. Samozřejmě nemůžeme předjímat, které ještě třeba dojdou, ale tak, aby při přípravě rozpočtu na příští rok tam byl opravdu objem financí, který budeme moct vynaložit na pořízení té první změny. Pevně doufám, že i po té, co se povede ten nový územní plán schválit, tak i on bude vyžadovat určitou osvětu, protože je to trošku jinak pojaté, je to v digitální podobě, bude se muset i vysvětlovat, trošku jsou jinak podle té nové legislativy koncipovány ty jednotlivé plochy, jejich využití a tak dále, takže já si troufám tvrdit, že tohle by byl opravdu úkol pro městský úřad dostatečně zpropagovat jak ten schválený územní plán a zároveň s tím nastartovat a informovat o tom, že je možnost podávat ještě v té chvíli ty připomínky nebo nějaký náměty do té první změny, tak aby jsme to, tam hlavně ještě možná důležitá informace, i ti architekti, i ten úřad územního plánování nám tady deklaroval, že schválení potom té první změny už je procesně mnohem jednodušší, než byl ten proces toho celkového územního plánování tady. Takže to je potom i naděje, že, nechci to zase zakřiknout, ale že třeba do roka, když tam nebude něco úplně fatálního, by se mohla ta první změna schválit, takže konečně i pro ty žadatele několikaleté by tohle se dokázalo narovnat. Takže děkuji, že jste to zvedl, myslím, že kolegové to zavnímali a vytvoříme v tom maximální prostě součinnost. No, takže děkuji za tenhle podnět ještě jednou. Zeptám se, je tady součástí tohoto bodu, jsou i připomínky občanů, zeptám se, jestli někdo, pardon, ještě paní zastupitelka Rubíčková. Já ještě mám jenom takový dotaz, protože jsem vlastně apelovala na minulém zastupitelstvu neutěšený dopravní situaci týkající se ranních a odpoledních hodinách, co se týká sjezdu a výjezdu na most. Řeší se to nějak? No, moc vás v tom nepotěším. Máme teda v plánu se potkat znova se správou údržbou silnic. Oni, protože těch podnětů jsem měl víc, včetně toho nějakého lajnova nebo nějakého třeba vymezení odbočovacích pruhů a tak dále. Bohužel to všechno kolabuje na tom, že nejsou tam dostatečně šířkové prostě parametry na to, aby se tam legitimně vešly. Prostě každý jízdní pruh musí být minimálně 3 metry. Ve chvíli, kdy tohle nesplňuje, tak si nikdo nechce vzít na triko, že pak se v tom nějakém zúžení stane nějaká nehoda. Takže opravdu nemám v této chvíli žádný jakoby návrh řešení, ke kterému bych chtěla přistoupit, jak Suska, nebo že by to vyšlo z iniciativy té dopravní policie z Litoměřic. Pochopil jsem z toho, že tak trošku všichni vzlíží k tomu, že teda do měsíce se povede otevřít ten Liběchov. To samozřejmě průběžně taky sledujeme, aby se nestalo to, že Liběchov řeknou, že práce nestihnou a odloží se to někam na jaro, ale nemám bohužel zatím žádný uspokojivý tých. Chceme to zvednout znovu, dokonce nás i v té souvislosti o nějakou součinnost požádalo i Mondy, který chce, aby jsme iniciovali schůzku mezi Mondy a správou údržbou silnic vůbec k řešení a uspořádání ty dopravy i před tím areálem a tak dále, takže v té věci jednáme, ale nevím, jestli Martin Brož v rámci komise dopravy, jestli se nedostali k jiným informacím, ale za nás prostě oni to berou, že ano, nastávají tady nějaké špičky, které ale relativně zase rychle odplynou a tím pádem oni neiniciují žádné dopravní opatření, které by tu bezpečnost zlepšilo. Nemám lepší zprávy v tuhle chvíli. Tak teď vidím, Martin Neneček se hlásí. Já se jenom přidám k paní kolegyni Roubíčkové, protože když si vezmu vlastně dopravu, která je od Litoměřic, tak se ke mně dostávají zpětné vazby, že
ti, kteří teda jedou podle fabriky a chtějí odbočit na most, tak prakticky nemají šanci, protože ten protisměr nebo ten směr, co jede naproti, tak je nepustí. Tak samozřejmě asi se jedná o nějaké zjednodušené představy, ale dejme tomu zrovna právě v těch jaksi zásadních časech, třeba hodinka ráno, hodinka odpoledne, jestli by nepomohl nějaký regulovčík, který by vlastně tu dopravu trochu směroval, případně nějaký semafor, prostě něco, co by ten provoz moderovalo. Z Prahy známe, že tam je ta dopravní situace děsivá, ale tam už se docela i řidiči naučili si prosím dávat trošku přednost, což tady moc nefunguje. Já děkuji za ten námět. Zkusíme to, využiju tím, že máme nového velitele městské policie, probereme to, aby tohle opatření, aby nespůsobilo větší chaos, než teda, jak o tom říkáš, o nějaký ty přirozený intuici těch řidičů, a je pravda, že hodně nebo úspěch také toho, aby ta doprava byla plynulá, je i o nějaké vzájemné toleranci těch řidičů vůči sobě. Takže já sám jsem to několikrát taky zažil, tu situaci, kdy prostě si tam dávají přednost, má to nějaký spád, uleví se to, ale je otázka, jestli takovýhle opatření by opravdu té situaci pomohlo, když by se tam jedná jenom o ty špičky, protože když by se zavedlo, dobře, alá regulovčík možná by šel na tu chvíli, kdyby tam byl ale semafor, tak ten by tam prostě musel působit celou dobu, takže nevím, prověříme to, tady s tím takhle nikdo zatím nepřišel, že by to bylo reálné. Ještě Martin na doplnění. Samozřejmě, že by situaci pomohl i mimo jiné odbočovací pruh, kdy vlastně podél areálu Mondy je travnatá plocha. Pokud bychom se dostali k tomu, samozřejmě je to věc kraje, že by existoval třeba odbočovací pruh směrem k Mondy, anebo před tím nájezdem na most se to rozšířilo z opačné strany, tak by to mohlo i tu dopravu splynulit, protože vlastně jenom auta, která by odbočovala, tak by stála, jinak zbytek vlastně průjezd do města by byl plynulý. Ale samozřejmě to je diskuze na úplně jiný úroveň a do jisté míry i na lobbying na úrovni kraje. Určitě je to námět na opravdu nějaký stavební úpravy, který to jsme v jiném trochu režimu. Tak hlásí se pan zastupitel Feigl. Dobrý večer. Prosím pěkně, pokud tam budete stavět regulovčíka, uvědomte si, že od Liběchova málo kdo jezdí a většina aut jezdí z mostu. To znamená, že pokud ucpete kruhák, tak se bude moc hezky najíždět na most, ale bude to stát z druhé strany až do Kýho šlaka. Ne, já už nechci přispívat dalšími postřehy, ale opravdu spíš ten problém my vnímáme, že je na té hněvické straně, protože tam se pak v té chvíli zacpe celý most a ty auta tam jako nemohou uhýbat. A hlavně teď je ta situace, že od toho Liběchova tolik aut nejezdí, ono se to zase může změnit ve chvíli, kdy teda v Liběchově otevřou ten mostek, takže, ale určitě to prověříme, co by případně šlo. Já řeknu na rovinu, i postavit tam, ono to vypadá jako, aby z toho nebyla fraška, ale postavit tam někoho, aby tam tu dopravu řídil. Šáhneme si každý do svědomí, vím, že jsou z toho příklady někde z nedávné doby z jiných měst, kolikrát ani ty řidiči nevědí, jak na pokyny toho policisty, který řídí dopravu, reagovat, takže jenom, aby jsme si nevzpůsobili další chaos, ale to je jenom taková rychlá zpětná. Tak Martin Janeček a Martin Brož jako předseda komise. Já jsem samozřejmě pro každé řešení, které bude lepší než to, co bylo řečeno. Nicméně samozřejmě i ten regulovčík může mít kolegy na druhé straně mostu nebo prostě tak, co na ten most vidí a můžou ho informovat. Nicméně souhlasím, že pokud by tam byla třeba postava nějaká menší, tak ty řidiči, kteří nejsou na to zvyklí, jak by ho mohli i přehlédnout, což by se nepřál samozřejmě nikdo. Jo, to... Dobrá, tak poprosím předseda komise dopravy, tomu dá nějaký moudrý závěr. Jedno řešení by bylo, ale to by bylo asi jenom dočasný, udělat prostě změnu přednosti v jízdě a to z mostu na Hněvice, jako by byla hlavní silnice. Jo, protože to je prostě úzký hrdlo, tam v momentě, kdy zastaví auto, bude dávat přednost všem, pojede teda jakoby do Hněvic doleva, tak všichni za ním stojí, to znamená stojí to až do Štítí.
Je to na úvahu, já dokonce jsem slyšel úvahu, že kdyby byl naopak z toho sjezdu z Mostu na to téčko byl přikázaný směr doprava na Račice a před Račicemi byl kruháč a tam se ty auta otočily a vracely, tak by to taky pomohlo, ale opravdu je teď otázka, jestli na 3 neděle doufejme, že teda opravdu tu akci dokončí, tu stavbu, jestli má smysl tohle spustit, to se podle mě ani nestihne schválit, to povolení, ale opravdu to průběžně monitorujeme, monitorují to policie České republiky, ten dopravní odbor z Litoměřic a prostě zatím je nedonutilo nic o nějakém opatření rozhodnout. Tak ještě někdo, prosím, k dopravní situaci? Pokud ne, zeptám se tedy, jsou nějaké připomínky k občanů, k bodu, který tady není předmětem projednávání? Nikoho nevidím, takže pojďme k bodu 5 dnešního programu, bodu 6 dnešního programu jednání, který se jmenuje Určení počtu a doplňující volba členů Rady města. V té souvislosti si dovolím připomenout, že od vlastně ustavujícího jednání zastupitelstva byl určen počet členů rady na 5. Členy rady je zároveň starosta a místostarostka, plus tedy další 3 členové rady města. Od vlastně konce června nebo začátku července nám 1 radní chybí. Čili já předpokládám na základě těch proběhlých jednání, že dneska tady máme návrh na doplnění 1 člena rady města tak, aby mohla podle zákona nadále fungovat. Aby jsme mohli ale člena rady dovolit, tak je potřeba postupovat v souladu s jednacím řádem a jednací řád v případě volby byť člena rady města vyžaduje postupovat podle volebního řádu. V souladu s tímto volebním řádem je nejprve potřeba zvolit volební komisi, ta se potom ujme v souladu zase s tím volebním řádem procesem té volby a poté, co ta volba se ukončí, tak tedy zase ukončí svou činnost i tato volební komise. Já jsem v té souvislosti komunikoval, aby jsme tady se úplně nedohadovali, tak bych chtěl poděkovat 4 statečným, protože podle volebního řádu členy volební komise máme 4, kteří potom si ze svého středu určí předsedu té volební komise, který potom dál tu volbu řídí. Takže přečtu ten návrh na složení volební komise, a sice je to Michaela Végová, pan Štefan Gladiš, pan Martin Janků a pan Roman Smoleňák. Tito 4, a je to s nimi zkomunikováno, že jsou ochotni tuto roli přijmout. Zeptám se v té souvislosti jiný návrh na členy volební komise. Nikoho nevidím, tak ještě jednou přečtu. To usnesení je: Zastupitelstvo města volí volební komisi ve složení Michaela Végová, Štefan Gladiš, Martin Janků, Roman Smoleňák. Kdo je prosím pro schválení této volební komise? Všech 21 hlasů. Já děkuji a já teď poprosím malinko procedurální přestávka, aby se tito 4 zvolení členové spolu sešli tady někde bokem a zvolili si nebo určili si ze svého středu předsedu nebo předsedkyni.
Tak my jsme se domluvili, že budu předsedkyní volební komise a nyní se vlastně musíme dohodnout na způsobu volby. To znamená, zda si zvolíme tajné hlasování anebo veřejné hlasování. No, můžeš? Já jenom formálně doplním, ten návrh usnesení může znít analogicky, jako to bylo při tom ustavujícím jednání zastupitelstva, a sice zastupitelstvo města schvaluje volbu člena rady města veřejným hlasováním. To je třeba návrh usnesení. Ano. Dobrý den, já bych chtěl jenom podotknout, že ještě stále v tuto chvíli to řídí předsedající schůze. Volební komise řídí až volbu jako takovou. Dobře, děkuji, tak to jsou ty jemné nuance. Tím pádem já to zrekapituluji. Já jsem to bral, že i způsob volby už patří do kompetence volební komise, ale respektuji názor předsedy návrhové komise, takže je to tak, že teda až se určí způsob volby, tak by to přešlo na předsedu. A ty vlastně poslední, co dělá předsedající, je to, že požádá zastupitele o nominace. Načež si to přebírá předseda volební komise, který pak seznamuje s kandidáty, kontroluje počet hlasů a takové ty věci kolem. Bezva. Děkuju za to upřesnění, tak neděláme to každý den. Takže, jak už bylo zaznělo, můžeme si zvolit způsob volby. Já tedy dávám návrh, že zastupitelstvo města schvaluje volbu člena rady města veřejným hlasováním. K tomuto návrhu je nějaký dotaz, připomínka? Není-li, takže se ptám, kdo je pro schválení volby veřejným hlasováním. Vidím všech 21 hlasů. Děkuji. A dalším krokem je nominace na člena rady města. Takže se ptám, kdo máte nominaci na dovolbu člena rady města. Tak pan radní Ryšánek. Já navrhuji, a trvalo mi to dlouho, než jsem ho přesvědčil, pana magistra Petriště. Děkuji. Zeptám se, jestli je nějaký jiný návrh. Nikoho nevidím, takže teď v souladu s volebním řádem předávám slovo předsedkyni volební komise, aby nás provedla samotným hlasováním. Ještě se teda formálně zeptám, jestli pan magistr Alexandr Petriště s tou nominací souhlasí. Děkuji. Tak dovolte, abych teda zahájila respektive volbu. Jelikož máme pouze jednoho kandidáta, tak prosím, aby jsme hlasovali a ptám se tedy, zastupitelstvo města volí magistra Alexandra Petriště jako člena rady města Štětí. Ptám se, kdo je pro? Kdo je proti? A zdržel se? Devět. Takže usnesení bylo přijato a pan Petriště se stává radním města Štětí. Tak já tímto panu radnímu gratuluji ke zvolení, protože nás čeká nelehká práce z hlediska všech těch
bodů, co nás čekají, a děkuji samozřejmě i všem zastupitelům, že tu dovolbu umožnili, aby rada opět mohla fungovat a plnit svoji funkci, kterou ze zákona má. Jestli pan radní Petriště chce na to reagovat. Dobrý večer, já chci jenom poděkovat za podporu a jak říká pan starosta, jsem opravdu rád, že je teda rada v plném počtu a že se bude moct věnovat své práci. Takže děkuji. Vzhledem k tomu, že rada se touto chvíli stává usnášení schopnou, ano, pardon, ještě reakce, poprosím pana zastupitele Freje. Vzhledem k tomu, že je možný dle jednacího řádu předložit návrh jednoho z bodů, tak já žádám, přestože ta volba proběhla, předložení návrhu zařazení bodu 7, a to je odvolání starosty, místostarosty a členů rady. Takže je tady návrh na doplnění programu na bod 7. Zeptám se předsedy návrhové komise, jestli to bylo dostatečně srozumitelně sděleno. Ano. Takže já to zopakuji. Je návrh na doplnění bodu číslo 7, a sice odvolání starosty, místostarostky a členů rady města. Je to tak? Takže se ptám, kdo je pro zařazení tohoto bodu jednání. 7. Zeptám se, kdo je proti. 7. A zdrželi se 6. Takže konstatuji, že tento bod zařazen nebyl na program jednání. Vzhledem k tomu, že v tuto chvíli, tím, že je usnášení schopná Rada města Štětí, tak veškeré ty body, kromě těch dvou poslední, může projednat už Rada, o které jsem informoval na začátku, že byla paralelně k dnešnímu jednání svolána. Pardon, ještě teda pan tajemník, omlouvám se. Poslední hlasování nevyšlo o jeden hlas, takže já poprosím ještě jedno, aby to bylo zřejmé a jasný. Aha, takže to je technická k tomu hlasování. Takže ještě jednou, protože nás je pořád přítomno 21 zastupitelů, takže byl tam návrh hlasovat usnesení na doplnění programu o bod číslo 7, což bylo odvolání starosty města, místostarostky města a členů rady města. Kdo je pro zařazení tohoto bodu? 7. Zeptám se, kdo je proti? Jo, pardon. Ale hlas. Také 7. A kdo se zdržel? 7. Tak teď to vychází. Teď to souhlasí, ano. Jinak platí taky institut podle jednacího řádu, že může zastupitel nehlasovat, ale teď se to tedy potvrdilo, že všichni hlasovali. Přesto tedy konstatuji, že ani to opakované hlasování neschválilo tento bod, čili se vracím k tomu návrhu, který bych rád předložil, protože máme program schválený a vzhledem k tomu, že body 8 až 11 už může projednat Rada města Štětí a zbýval by poslední dva body různé a závěr, tak dávám návrh na usnesení, že předseda návrhové komise. A než se tak stane a budeme o tom hlasovat, prosím pěkně, některé ty podbody jsou v materiálech vedeny tak, že Rada města již například zveřejnila záměr a zastupitelstvo města schvaluje. Jsme si jisti, že můžeme vyškrtnout body jako celek, nebo jsou tam body, ty podbody, které musí hlasovat zastupitelstvo a hrozí nám tam nějaké prodlení? My jsme se na to předkladatelům těch jednotlivých materiálů ptali. Tady to, na co poukazuješ, to by se týkalo toho původního bodu 8.13, kde se mělo schvalovat nabití pozemku a tenhle bod byl vlastně před schválením programu stažen, čili jiné body, já se přesto radši zeptám, nejvíc to tam má paní Tydrychová z majetku a investic. Jestli můžu říct, i tento bod by byl jednáním rady, protože rada by musela doporučit nabití zastupitelstvu. Jo, takže všechny body, které byly předloženy původně, by měly být projednány teprve v radě. Ale tento bod byl zdažen, jak řekl pan starosta. Je to takhle srozumitelné, prosím? Ještě někdo teda k těm procedurálním? Není-li tak?
tak dávám návrh na usnesení. Zastupitelstvo města stahuje body číslo 8 až 11 z programu dnešního jednání zastupitelstva města. 7? Jo, máte pravdu, omlouvám se, přehlídl jsem ekonomické záležitosti, děkuji, že jste pozorní, takže správně to zní, zastupitelstvo města stahuje body číslo 7 až 11 z programu dnešního jednání zastupitelstva města, jenom k tomu dovětek, ty body 12 a 13 původní by tím pádem, protože různé a závěr, tím bychom dokončili to jednání dnešního zastupitelstva, tak by se přečíslovaly na body 7 a 8. Je to prosím srozumitelné? Takže kdo je pro stažení těch bodů 7 až 11, kdo je prosím pro? Devatenáct. Zeptám se, kdo je proti. Jo, pardon, 20. Já jsem neviděl, že pan zastupitel Freje. Dobře, takže 20 bylo pro. Kdo je proti? Nikdo. Zdrželi se? 1. Děkuji. Takže konstatuji, že jsme u bodu různé, než bude závěr. Já jsem jenom v té souvislosti chtěl vám připomenout 2 pozvánky. 28. října, kdy je státní svátek, tak se koná taková vzpomínková slavnost u základní školy Tomáše Garrigua Masaryka od 10 hodin, kde máme sousoší našich 2 prvních prezidentů, takže zvu nejen zastupitele, ale i veřejnost, pokud se této slavnosti také zúčastní. A připomínám, že potom 12. listopadu bude od 17 hodin rozšířené jednání Rady města k rozpočtu. Věřím, že se podaří, mám paní vedoucí ekonomického odboru, paní Pospíšilová, pro ní to byl takový křest. Vím, že tedy pilně odbory pracují na návrzích rozpočtu, že to bude i samozřejmě i rozšířené jednání pro členy finančního výboru, příspěvkových organizací, zveme tam i zástupce našich buď osadních výborů nebo těch občanských sdružení z obcí, takže věřím, že se sejdeme v hojném počtu, aby se dobře připravil ten rozpočet pro rok 2026. Místo ještě upřesníme, ale ten termín a datum a čas je daný. Takže se zeptám, jestli někdo ze zastupitelů do různého a případně ještě občani, kdyby někdo měli něco. Tak nikoho nevidím, z občanů také ne. Tak já vám moc krát děkuji, že jsme se tu takto mohli sejít. Dovoluji si vyhlásit takovou čtvrthodinku na to a poprosím i veřejnost, pokud do té čtvrthodinky může opustit ten jednací sál, protože řekněme v čase 19 hodin 10 minut by zde začalo už neveřejné jednání Rady města Štětí. Děkuji a příjemný večer.